Čusa lidi! Čusa! Au lidi, já Vítejte u dnešního videa. Jo. A vítejte u dnešního videa. A můžeš ji pustit. No, tady to budeme mít když tak na začátku. Jo, nebo nějaký jiný. No a budeme prostě... A přišel nám balíček. Jo. Písnička od Maroon 5. Okay. Kamino! Johnny Machato! A přišel nám balík. A nevíme, proč nám posíláte pořád stejný krabice. A to je na to nůž! No to zase! Vyp! Je máma. Ano. Ahoj. Jo. Neva. No, až přijdu. Já jsem si to, my jsme ve škole dostali jabka a tak. Nějaký prostě věci. Jako jabko, banán, tak jsem si ho teďka, no ne teď, jako před chvílí dál, jak jsem šel. Ano, ano. Ahoj. Ahoj. Tady doma za chvilku jdeme do tělocvičny. Ahoj. Ahoj, já taky. Jo, tak to bylo. Tak to byla Zdenovy mamka. Máš to tam? Je dobrý vím, sluchat mám na uši, vyčtěný na věci, co ostatní položí. Píšu, nahrávám, sluchat vykládám, nemám z toho. Čekaj, dáme jednou! LOL! Jestli to takhle půjde dál. Kdybys tam měl já to tady rozdělám. Okay. To je nová. Ne. Jo, Johnny Machato. Jo, to je tam. No konečně. Počkejte. Konečně se nám to povedlo rozdělat. Dáme to tady, vidíte? To je náš. Tak fakt díky. Tepeco. Tohle jste nemuseli. On nám někde jako poslal tohle. To je ta nová. Tak to ne. To je s tím má skupina. Dobré, Vidíte. ale nějaký z rozbitým. Asi ho... Ani nejde za... No a tohle jste fakt. Ovládat! To jsme potřebovali. No to! To je smutná. A veselá. Já jsem nic necítil. Bambi! Koukejte na můj mobil, je to! A čusá. Vypínám